Moji drahí diváci, já vás opět zdravím a vítám vás zpátky z Eisenstatu, respektive z farmy, do které jsme se dostali v rámci vedlejšího úkolu vlastně v minulém díle. A my jsme posledně prolezli ty baráky, které jsme tady prolezli, do některých jsme se ještě nedostali. To jsem ještě sám zvědavý, co tam ještě někde bude poschovávanýho. Každopádně nakonec jsme skončili tady v té stodole a odhalili jsme tady divnou věc, a to je tenhle ten průlez do podzemí. Vypadá to na nějaký bunkr, protože to je celý z betonu, takže uvidíme, co se tam skrývá a co tady nacisti schovávají. A proč to schovávají a maskujou jako stodolu nebo jako farmu prostě, to je zvláštní. Tak jdem dolů a nebudem to zběžně protahovat. Ajaj, poplach. Tak tohle nebude obyčejná farma. Teď už je to jasné. To mě úplně nepovedlo. Tak oni tady mají takovýhle bunkr pod tou farmou, no tak bodej by to nehlídali. Tak co pak tady máme, nic. Granáty, ty se můžou hodit. Tady nic. Hele, poklad. Jsem bohatý. Je tady nějaká skříň ještě? Taky tam nic není, bohužel. Pod postelama nic nevidím. Nepotřebuju munici tady do té zbraně. Víte co? Já začnu chodit asi s tady tou speciální zbraní. Tyjo, takových nábojů to má. Já jsem tam vlastně dal ten bubnový zásobník, že jo? Co jsem to sebral za náboje teďka? Tohle nemůžu brát. Do toho mám nábojů dost, 400, jo, to musí stačit. Tak jdem. Vypadá to, že tady jsme to prolezli všechno. Ona trošku zanáší, tahle zbraň. Měli bychom ještě zlepšit nějak přesnost, nebo něco. Takový tušení, že tohle nebude úplně jednoduchá mise. No jasně. Co to bylo? Ale ne. Já si stejně nemůžu pomoct, ale tyhle ty čarodějové, nebo jak jim mám říkat, to je taky odkaz na prvního Wolfensteina, nebo na toho Wolfensteina 3D, na toho úplně starýho. Protože tam taky byli takový nepřátelé, který uměli vyvolávat tu magii. To, kolik jich tady je? To je? To je nějaký bunkr asi, nebo? Nejsem si úplně jistý, ale teď je jasný, že tady určitě něco střeže, něco důležitýho. Ale poklad. To ještě 10 jich tady někde má být, to teda nevím, kdo to tady budu hledat. Dá se vyskočit nahoru, ale nevím, jestli to je k něčemu dobrý. Tady něco nahoře není? Ne. Tyhle náboje nepotřebuju. Nebudem toto, když tak to prolezem, pak ještě zpátky prolezem, ale... Že tady mají auta, tyjo. To je nějaký hodně velký bunkr. Tadyhle něco schovanýho? Se líbí prostě, jak jsou všude ty vlajky s těma hákovejma křížema, to je zajímavý.
Ale zbraň není moc přesná, no. To tak... Tam jich je. Nevím, co to tam vybuchuje, ale mý granáty to nejsou. To je, tam jich je. No, není to jednoduchý, tyhle. To má jakou bazuku? Co děláš, srandu? Normálně v interiéru používá takovouhle zbraň? To je dobrý sebevrah. To víš, jo, ještě jednou vystřel s tím. Třeba bych... tam je poklad asi, nebo co to... nová zbraň. Máme tři rakety do toho. Tak, počkej. Tady takhle omrknu, nic tady není. Ne. No, s tímhle tady radši střílet nebudu, to jedině, že bych potkal někde nějaký tank nebo něco, ale... to tady úplně neočekávám. To je zase východ nahoru. Dobře. Hej, ale mi se zdá tam dole... nevynechal jsem tam nějaký místo? No, si mohli aspoň doplnit náboje, ale... nedá se nějak otevřít ta brána? Asi tady nějak tohle... ne, to už se neplete s nějakou jinou hrou, ale... tak trošku se to nabízelo, když tam jsou ty řetězy, jestli se to nedá nějak rozstřelit. Nic, tak vylezeme nahoru, uvidíme kam vylezem, ale... my jsme se dostali do té stodoly, možná do té velké, do té červené, do které jsme se nemohli dostat. Tak co pak tady schováváte? Že to tak dobře hlídáte, že tak střežíte. Další peníze. Co tam zjistit, co tam bude? Jestli tam bude nějaká potvora, kterou budu muset přemoct, tak z toho nebudu moc nadšenej. Ale mají ve stodole vlajku s hákovým křížem. Ježišmarja. Nekoukám. Dohaje, dělej. Schov se. Proč se nechtěl skrčit do prčic? BJ, takhle. Vzpomeň si na svůj základní výcvik. Takhle ne. Tak, moment. Musíme být víc opatrný. Schovat se, anebo vylíct nahoru. A on je furt na mě může? Aha. Ve stodole je schovaný výtah. Kam pak asi povede? Taky tušení, že pojedeme někam do podzemí. Tam dole je munice, to by se mohlo hodit. Počkej, že to tady obejdem. Takže oni mají stodolu jako vstup do nějakého tajného podzemního zařízení. Jak očekávané. Dobrý. No, zatím dolů nepojedu, než to tady pořádně prolezem. Protože by tady mohlo něco být užitečného. Hlavně nějaký poklad. A já si nejsem jistý, jestli to, co, kam nás to zavede, jestli to nebude nějaká další lokace. To znamená, že už tam by se nepočítali ty poklady. A mě tady ještě furt zbývá hodně pokladů k nalezení. Jako to nemám šanci asi najít tady všechno, ale tady je to nějaký moc velký a rozlehlý. Nicméně, ať toho najdem co nejvíc aspoň. Když už... tady nic není. Nepotřebuju tyhle náboje. Ale jako to nemá si cenu úplně hledat všechno, protože to jsme tady byli asi do rána.
Tak pojedem dolů, no. Doufám, že nepojedem moc hluboko. Takže opravdu nás to poslalo do nové lokace. Předpokládám, že to se asi nebude počítat tady. Ty, kam to jedem, pro boha. A to nechtěli tak hluboko. No dohaj. Tak tohle tady schováváte. A do prčic. Tak moment. Mi tady asi těžej ty krystaly nebo něco. Prle granát. A padej dolů. Ještě, že na ty velké vzdálenosti oni bez optiky nic netrefí. Tu tam je další výtah někam. Co to je za zařízení? To je nějaká továrna? Tyjo, tady to je obrovský. No tak to nemám šanci tady prolíst. Kde je? Tamhle, hele. Moment. Tady to se nedá prolíst. Tady něco nahoru vede. Tu tady jsou vagóny? Hele, on se to počítá, dobrý. To patří pořád do té jedné lokace. Kde jsou? Tamhle, hele. Tam dole je. Dobrý. Aha, takže sem vede nějaká podzemní železnice. To je to o tom, jak tam psali. A to je mně jasný. Tak, počkat. Tak to asi slezem dolů, protože tady to nikam nevede. Či téhle to ještě můžeme prozkoumat. Tady nic není. Tyjo, tady to je teda obrovský. Taková jeskyně. A to vypadá, že tady těžejí ty krystaly asi, nebo něco. Ale že těch krystalů tady je, tyjo. Tady na to mají celou rafinérii, nebo jestli to nějako zpracovávají. Ten výtah jede dolů, nebo nejede? Nejede. To vypadá super tohleto, to mám úplně rád, jo, jako nějaký tajný podzemní komplexy nacistů, který tady experimentují s nějakýma divnýma věcma. Kam, co víc si přát? O tom prostě je Wolfenstein. Skvělá atmosféra. I ty vagóny se nedají otevřít? Nedají. Mám obavy, kde se ještě kdo objeví. Tak hele, tady se máme náboje. Ještě taková bezvadná hudba nám do toho hraje. Ta hra umí navodit pak jako parádní atmosféru. Tomu se nedá nic vytknout. Je tohle, to se budu vracet zpátky, že jo? Tady nic není. No, náboje, ale ty nepotřebuji. Tady jsme to ještě pořádně neprohlídli. Co tyhle ty poklopy, ty se nedaj otevřít? Nedaj. Když si člověk říká, jestli tady není něco někde schovanýho.
Ale tam se nedá dostat taky. A tam by nás to vracelo zpátky k tomu výtahu, kterým jsme přijeli. Ale nahoru by se to nějak možná dalo dostat. Napadá mě jediný způsob, ale nejsem si jistý, jestli to je správný. Možná? Ho. Ale nic tu není, teda. A, je, tadyhle, hele. Tak, jedna ze dvou knížek se může hodit. Tak počkat. Hlavně nespadnout dolů a nedívat se dolů. Mám závrať. Nechtěl vystřelit, no nevadí. Ty mene, to je obrovský tady. Super. A tady máme schodiště. Tamhle to se nedá otevřít, tak jdeme tadyhle po tom schodí. A nebo tadyhle, počkat. Co je tady? To vypadá jako ovládací místnost. Něčeho, nevím čeho. Tam něco. Jsem zvědavý, jestli to... Ne, no, neotevřelo to samozřejmě, že ne. Tohle se nedá otevřít, nedá. Jo, tadyhle, poklad, málem jsem ho přehlíd. Tak zhůru dolů, do hlubin téhle tej podivné jeskyně, doufáme, že mě tady něco nezabije. Jo, těch, prostě těch můstků a těch žebříků. Nebo těch schodišť. To jako fakt s tím granátem, to byl dobrý pokus. Hej, co to tam je nahoře? Jo, to je lampa jenom. To jestli tam něco není položenýho, ale není. Člověk nikdy neví. Tady se to může schovávat kdekoliv. Tady takových míst, kam by mohli schovat nějaký... Chytej! Tady toho je. Tam je nějaký. To bude ten, který ho máme zachránit. Nepotřebuji tyhle náboje? Tak počkej, tady je nějaká zpráva. 5 z 5, paráda. While initial experiments have shown promise, we are quickly coming to realize how difficult it is to artificially create Naxxon crystals. Because of the accelerated growth rate, the lattice structures are quite often misaligned, causing a high percentage of them to be useless. But we have overcome that difficulty by growing a large number of crystals and using the Blutschleicher to locate the purest ones. Takže to tady ne těžej, oni tady vyrábějí ty krystaly. Sice nejsou tak kvalitní jako ty, které se dají vytěžit, ale je to dobrá náhrada, protože ho můžou vyrobit daleko víc, než těch, které můžou někde těžit. Takhle ono to je, aha. Takže tady se pokoušeli vyrábět krystaly uměle. Mě připomněla ta bedna... Trezory z toho nového Wolfensteina, z toho posledního. To je zajímavý. Jo, hned tam budu. Ty ochyb. Ale já nepotřebuju náboje, aha. Do ničeho, ani granáty nepotřebuju. Tady máme nějaký silový pole. No, tak ho osvobodíme. Snad neumře pak tady někde. Snad přežije dokonce. Oh, it's you, Agent Blazkowicz. Jak to, že mě všichni znají, jo? Using a Naxxon crystal at the bottom of this cavern. It is of utmost importance that you retrieve it. While you do that, I'll go and search for an escape route. That door is shielded. You won't be able to get through until the generator is deactivated. What are you waiting for, BJ? Go find the Naxxon crystal.
OK, máme tady nějaký krystal a pravděpodobně to tady musíme vyhodit do vzduchu. Ale já nevím, že tady to... ne, tady jsme vlastně přišli. Dobrý, tady asi nic není. Pak tady samozřejmě nerad něco vynechal, ale... Mě znáte, že? Mám jít dolů nebo nahoru? Nebo tady teda doleva? Tam je nějaký průchod. Zbraně nepotřebuju. Tak kam jsem se to dostal? Ne, nepotřebuju náboje do ničeho? Hele, hele. Další poklad. Ještě 6 bych tady někde mělo být. Já si budu muset jít dolů výtahem, to vypadá. Nemám z toho úplně dobrý pocit, je zase ještě hloubit. Tady do toho zařízení. Jo, tady je ten výtah. Vypadá to, že tady asi nic schovaného nikde za rohem není. Dobrý, tak jedem dolů. Ještě hloubic. No, naštěstí to nebylo tak hluboko. Uj, to mi chyb. Oni mají taky granáty do háje. Dobrý, to jsme nějak zvládli. Vypadá na nějakou elektrárnu nebo něco. Američan je tady, ano, správně to řekli. A proč jsi tam nějaký kulometný hnízdo? Má nějaká střílna nebo něco? A je za štítem do háje. Se nedostanu. Aha, to je zamčený? Tak počkej, nedá se tady něco rozstřelit, abych se tam dostal? Ne? Nějak se tam určitě dostat dá. Tam jsou někde ty dveře, nedá se tam někde něco rozstřelit? Nějaký sud nebo něco? To je divný, aby se tam dalo dostat. Nějak to vyhodit do vzduchu, ale nevím jak. Tu jaký počítače tady. Tam se asi dostaneme nějak jinak, ale nevím ještě jak. Takže musíme projít kolem té střílny nějakou, ale... Možná jsme mohli zastavit čas. Ale počkat, tady něco? Jestli se tam nedá vlíct do nějaké ventilačky nebo něco. Tak nikdo nám nepřiběhne do rány, škoda. Má nějaký negativní vliv na mé vidění. Dobrý.
Tam dolů by se možná dalo vlíst. Ale je tam pára divná, to se mě asi moc nechce. To tam prozkoumávat. I když kdo ví, jestli tam třeba není někde nějaký poklad. Hele. Teď jsem se sem dostal z druhé strany, paráda. Oni tady asi vyrábějí ty krystaly, to vypadá. Nebo nějaký zařízení na výrobu těch umělých krystalů. Je tam je nějaký krystal uvnitř. Oni nějak urychlují tu krystalizaci, nebo jak to tam říkali. Já nevím, jestli se tam dá dolů skočit. Já bych tam skočil, jo, ale... Takový podezření, že bych tam mohl umřít. Ne, je tam poklad. Tak se tam určitě dá vlíst. Tak počkej, to tam si pro něj dojdu, tu tam nenechám samozřejmě. Nacistům to tady nenechám. Ty si nakradli zlata dost, ale... BJ Blazkowicz potřebuje vylepšovat svůj zbraňový arzenál. Tak ještě 3 poklady někde. Snad je cestou někde najdeme. A jestli ne, no tak se nic nedá dělat, no tak jsme někde něco přehlídli. To se i BJovi může stát. Tak tam jsme byli, takže to je jediná cesta, kam můžeme jít. Dlouhá potemnělá chodba. Čekám, kde kdo vyběhne někde. Otázka chvíle. Kurňa, ty s těma granátama umějí docela házet. No. Ještě omrkneme tady to zákoutí. Tady něco bude někde určitě. Není tady nic. Mě neříkejte, že tady nic není. Tak asi ne. Ale je to divný. Oha, je. Tak kde jsou? Tak se ukažte vy, potvory. Nacistický. Někde nahoře, ne? Nebo někde? Kde jsou? Až tam nahoře úplně, jo. No tam jsme přijeli, tam tím výtahem. Jo, ten má takový štěstí. Ale už si ho vyčerpal všechno štěstí. Tak, počkat. Tady nic není v těch zákoutích, ty. Já mám ještě hledat těch pár pokladů, co mě zbývá. Chce dát tajle nahoru. Hej, nebyl jsem tady už. Ne, tam nic není. Výtah bychom museli přivolat. To nevím čím, tady není žádný ovládání, ale... Tak to asi ne. A nebo bude muset někdy sjet dolů. Možná až budeme utíkat tady odsud, protože mám nějaký tušení, že tohle budeme muset vyhodit do vzduchu. A pak rychle utíct na povrch, než to tady celý vyletí do vzduchu. A je. Jak se vám skačí? Že tam je hajzl jeden. Tyjo, a tam dole, co to je za tu kyselinu? No to je.
to je přírodní, anebo to tady tak znečistili tou fabrikou. Kde je? Tamhle dole, hele. Tam dole jsme ještě úplně nebyli, že jo? My se tam asi musíme nějak dostat. Ale jako fakt, ještě ta hudba prostě navozuje takovou tu správnou bojovnou náladu. To je na tom paráda, na této hře. Jako mě se fakt líbí, jako hratelnostně, je to, bych řekl, povedenější střílečka, než to Return to Castle Wolfenstein. Nemůžu si pomoct. Tak počkat. Já jsem se dostal do takové pasti, že nevím jak odsud. Proletí se. Se potřebuji nějak dostat k tomu kulometu, ale třeba neprostřelím tam. Přes ten štít. A se můžu? Jo, můžu. Tak počkej, to nechám zatím bejt. Se nějak rád dostal, tam vidím nějaký průchod někam. To asi neproběhnu, co? Takhle. No jo, dobrý, tady nic není. Au, to bylo úplně vedle. Ale nějaký poklad by tu mohl být, ne? Hej, tohle se dá zničit, jo? Ne, to nejde. Tak nevím, kde, jak se tam dostanu. Jak to vypnout. Ale čekal jsem, že tady bude nějaký poklad a nic tu není. To mě trošku zklamalo. Tady nejde v nějaký krabici něco? Ne. A tady jsme to všechno prolezli. No nic, no tak jdeme tadyhle tudy teda. Tam evidentně máme jít do těch velkých dveří. Tak snad tam nepotkáme nějakou příšeru velkou. A dohaj. No dohaj. To je nějaká laboratoř. Co pak o to, laboratoře mě nevadí, ale většinou se v laboratořích experimentuje s nějakýma nepěknýma věcma. Třeba s nějakýma příšerama. Doufám, že tady nebudou nějaký super vojáci vytvořený. I heard last week one of the creatures broke loose. No, už je to tady. Yeah, it was quite a mess. But don't worry, the handlers can control the creatures. I just wish we had more than two for the whole facility. A to jsem nechtěl tohle použít. Už se tady mluví o nějakých příšerách, takže je to jasný. Nečeká nás nic pěkného. Oni se mě bojí. Nebojte, já vás zabíjet nebudu, když mě nebudete chtít ohrožovat. Tak nemám problém s tím vás tady nechat naživu. Akorát jsem čekal, že tady bude třeba nějaký poklad zastrčený, ale není tu nic. Ať se dívám sebe líp, tak nic. Tyjo, tech tady ale je. Hej, tohle nebude samo sebou takový muniční sklad tady? Nachystaný pro mě?
Mám takové neblahé tušení, že nás čeká něco nepěkného. Tak, dveře nahoru, to nepotřebuju zatím. Ještě to omrknem, co je tady. Okay, to vede zase do té jeskyně asi, to vypadá. Tak kam vedou tyhle ty schody? Kde je? Já to nestíhám komentovat, jo, ale to je fakt teďka tak akční, že se to ani komentovat moc nedá, jako. Hele, poklad. Berem munici, berem. Východ nemůžu využít. Tady není nějaký ovládání tady v té kontrolní místnosti, který bych měl aktivovat? Nevypadá to tak. No, takže ono to nevede do té jeskyně, to vede sem, aha. Mhm. No to vede sem dolů. Něco jsem tu, jo, tamhle je nějaká zbraň na zemi, tu bych si možná mohl vzít. Ale to jsou náboje, které zrovna nepotřebuju. Třeba tamhle něco za rohem? Máme sebrat nějaký krystal, nebo co on to tam říkal, že máme hledat. Nejsem si jistý, jak to vypadá a... Vím si, že tady není žádný poklad někde schovaný. Ještě dva mě chybí, asi se nepletu. Dobrý, uložilo se to, paráda. Hej, tohle to se mě moc nelíbí, ty. Tam jsou nějaký divný zvuky slyšet. I just wish we didn't need them to sniff out the proper crystals. Hmm. Ani samotní Němci nemají z toho radost, co tady běhá. Co tady mají za potvory. Please don't hurt me. Nebojte, nebojte, já vás nechám. Nechám vás na pokoji. Tam se teda nedostanu dovnitř, musím nějak vypnout ten generátor, že jo, on tam říkal. Nějaký. Ježiš, tady to je velký. No, dohaj. Už tam na mě čekaj. Granát. Tak, to divný, ale už jsem úplně na dně, tyjo. To bude cesta, jestli budeme utíkat před výbuchem, tak to bude hodně náročná cesta. Nemám z toho moc opravdu dobrý pocit. Tak počkej, tady máme, no to je vchod do toho, no, tam se nedostanu, tam je ten neprojdu přes to, že ne? Ne.
Tak a mám jít pro boha. Co je tady v těch dveřích? Zamčeno? Aha. Jo, tenhle ten... Fakt ten level je obrovský teda. Vy tady byl ten generátor? Tady úplně... Já to netrefím? Ne. 4 jednou ranou? No, dvěma, no, dobře. Tyjo, ta kyselina, jak tady teče. Taková kyselinová řeka. O, oh, to byl ten krystal. Asi. Ježišmarja, co to je? A, tady mají ty krystaly asi. Ale tohle je nějaký ten hlavní, ten, který to asi všechno napájí. To bude asi ten originál. To nebude ten vyrobený. No ne, tak to je nějaký generátor. Tady to vypadá na nějaký kosmický lodi, tyjo. Nemám z toho tady dobrý pocit. Vůbec se mi to tu nelíbí. A tak oni tady možná mají nějaký krystal, ten originál, a podle něj vyrábějí ty kopie. Nechávají je tady takhle krystalizovat, takhle růst. Nejsou sice moc kvalitní, ale můžou si jich vyrobit kolik chtějí. Těch originálů bude asi málo. Tak, berem. Takže máme takovýhle parádní štít. Čím se to zapíná? Trojkou, jo? Dobrý, to si musím pamatovat. To mě docela hodně pomohlo. Teďka jako bych byl mrtvej, kdybych to neměl. Jo, ale že tady není žádný poklad, to je divný. Já se nějak vyšplhat tady nahoru na ten most? Tam by něco mohlo být někde. Chce se někde prolíst, někde podlíst někam? Takový skleněný trubky. Dobrý, tak nic, jdeme. Já si teda vytáhnu tuhle tu zbraň, protože tam mě přijde taková účinnější. I když ne moc přesná. Ale to vypadá, že to tady... Doufám, že to nebude chtít vyletět do vzduchu tady. Už jsme to všechno vypnuli. Kurne, kdyby tak šlo namontovat si tady na tu zbraň optiku. To by bylo hnedka o něčem jiným. Ale tam vidím poklad nahoře. I potom se nedá šplhat? Ne, nedá. A pak by se tam dalo vyšplhat nahoru? Nějakýma dveřma tam a skočit dolů? A pak by se tam dalo vylíst? Se nám to tamhle otevřelo? A tohle to se otevřelo tady? Ne, to je furt zamčený. Já nevím, co s tím mám dělat, ty jo. Hej, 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 tam někdo. No to si děláte srandu. Takový krvavý flek. Do háje. No jestli jsme vypli generátor, tak to znamená, že jsme zrušili ty silový pole. A to znamená, že jestli tady měli nějaký potvory, nějaký příšery, no tak všechny utekly. A teď nás budou nahánět tady někde. No, to si... Co to je? Co to je? Tyjo, tady je taková noha. Ježišmarja. A už to začíná být horor. Tam dole běhaj. Ne. Dobrý, naštěstí se dají docela snadno zabít.
Tady není žádný poklad, nic. Mohl tady něco být schovanýho teda. Tak počkej, jsme to prošli, aha. Jo, jasně. Tak co se tady stalo u těch dveří? Chci to vědět. Je tamhle něco schovaného za těma sudama? Ne, není. Ne, tady je jenom krvavý flek. Já myslím, že tam nebude nějaká roztrhaná mrtvola, ale ne. Co to je, tyjo? Jsou nějaký zmutovaný lidi? Těma krystalama? Se snaží zase vyrobit nějaký super vojáky? Další mrtvoly. Ježišmarja. A pryč. Pryč, pryč. No, užírá to trošku. Tu energii. Ne, já neprojdu přes požár s tím štítem. Do háje, tam je munice. Nepotřebuju, jo? Dobrý. Tu tam jich je. No to si děláte srandu a pryč. Jsem si nevšiml, že tam byl nějaký elektrický výboj do háje. Kurňa, já jsem to blbě použil. To se mě nepovedlo úplně. Tak jak to tady je? Aha, my to musíme přeběhnout. A nepřeběhnu. Dobrý. Bude to jak ve vetřelci, když ta loď vybuchovala, tak to tam taky všechno, ta pára utíkala a blikání světel a alarmy. Super atmosféra. Vypadá to, že naše cesta... Naše cesta na povrch je značně stížena. Ten výtah možná, ten nás zachrání.
Hurá. Jedem nahoru. Pryč odsud. I když nemám všechny poklady, ale to nevadí. Ty vole, chvíli letěli dosud. No dojde, to celý rozpadá. Však kde je ten východ? Tamhle. Kurňa, nebyl to náš výtah? Naše jízdenka nahoru? Myslím, že už asi nikam nepojedem. Tak to mám jít. No jo, výtah je mimo provoz. Co tak tady nahoru možná? A, hele. Tyho tam jich je, tak jedem pryč. Tak to bylo náročné. Regaining the trust of the Golden Dawn, I went on a mission to investigate a farm where an agent of theirs went missing. I found an underground base where the Nazis were attempting to grow Noxon crystals. Luckily, I was able to rescue the Golden Dawn agent and make sure that no one would ever use that facility again. The Nazis are investing a huge amount of resources into studying the Black Sun. What is their ultimate goal? Co je jejich hlavním cílem? Toť otázkou, ale evidentně chtějí ty krystaly na něco využívat. Těžko říct k čemu. Uvidíme. Určitě časem odhalíme to, co mají v plánu. Každopádně našli jsme akorát jednu knihu. A jedna zůstala někde neodhalená a ještě dva zlatý poklady někde. Co se dá dělat? Předpokládám, že zpátky už se asi nedostanu. Ale získali jsme spoustu vylepšení. Tak, to je paráda. Tak, a vůbec nevím, jako kde jsme. Aha, to nás vlastně vrátilo úplně zpátky tam, kde jsme byli. Hej, dobrý. Jo, to máme ten štít, to je dobrý, ten štít se může hodit. A jsme zpátky tam, kde jsme byli, no. Tam, kde jsme začínali. Škoda, že už se nemůžu vrátit zpátky na to, protože tam už teda nemůžu odhalit ty poklady, co tam byly, no. To mě mrzí, ale se tak nějak dalo čekat, že všechny poklady nenajdeme. To bylo jasně. Nebo dá se tam vrátit? Já myslím, že asi ne, on tady měl auto. Tím autem mě odvez na tu farmu, že jo. No ne, to se už nevrátím. No tak nedá se nic dělat. Víc mě mrzí ta kniha. Ta kniha, ta byla určitě užitečná. No, nevadí. My máme teďka za úkol vlastně co? Máme nějaký úkol aktivní? Vrátit se do bezpečného domu Zlatého úsvitu a promluvit si s tím Leonidem. OK, a ten kostel pořád nechávám zatím bejt to. A našel jsi mě, hoku, našel. Takový plýtvání munice. Do téhle suprovej zbraně. Možná trošku zbytečně tady likvidovat. Co se běhnul vždycky z celého města. Kurňa, vedle.
Je tam někde, ale kde? Tamhle, hele. Myslím, že jich tam bude víc, ale... Možná ne. Tak nic, ale vrátíme se do toho bezpečného domu, toho Úsvitu. Stejně se nám tady zatím nezpřístupnili ty další části města. A uvidíme... Uvidíme, co se tam dozvíme novýho, nebo co nás ještě čeká. Možná nás pošlou nějakou další misi, těžko říct. You're the one everybody in town is talking about, aren't you? Yeah, it's him. He single-handedly attacked that Nazi dig site just outside of town. My brother works there. He said after you left, the Nazis were in a hurry. They boxed up something big and transported it to town. Pořád něco před náma skrývají. Vždycky, když někam vniknem, tak vždycky něco zbalej a odvezou to pryč. Zdravě, co to bude. Tak vy už mě dva nic neřeknete? Dobrý, s váma se asi moc nepokecám. Tak nevadí. Привет, агент Бласковец. Come on, get everything packed up. Dr. Alexandrov said the Nazis could be here any minute. Slow down. They aren't knocking on the door just yet. It's only a matter of time. Mají strach, že je nacisti brzo asi odhalej. A že na ně zaútočej. BJ, good to see you. You won't believe how much writing the Tool Society left. Of course, apparently I get to translate all of it. No, ten tady překládá nějaký dokumenty. No, pokecáme ještě chvilku. The feral creatures you saw at the underground base are the Gemein. Sniffers, as the Nazi guards call them. They are the results of experimentation with the Tool portal. They sniff out black sun energy. The Nazis use them to locate the purest of the manufactured crystals. Aha. Ah, Agent Blaskowitz. I'm sorry, my eyes are killing me. I've been up translating ancient manuscripts for Dr. Alexandrov. Tak překládej, hochu. Třeba se dozvíme něco novýho a zajímavého. Tak, ty mi nic neřekneš. Ty asi taky ne. The facility you discovered beneath the farm was used by the Nazis to grow new crystals, like the ones you possess. Luckily, their man-made crystals were far less powerful. We still don't know why they wanted them, but at least now their efforts have been thwarted. Well done, Agent Blaskowitz. I'm a little busy right now. Já nemluvím úplně jinak. Why don't we talk later? Let's talk later. Zajímavý, nejdřív mluvil úplně jiným hlasem. Trošku nevychytený, takový buk menší. Taková chybička, která unikla testerům. Nevadí? Agent Blaskowitz, I only ask you to rescue our brethren, not destroy the entire Nazi base. But you did succeed. So I have additional need of your skills. A nurse working undercover for us at a nearby hospital says that some bizarre things are happening since the Nazis took over the facility. I'd like for you to investigate. I've marked your map with its location. Try not to destroy it. Jo, pokusíme se to nezničit, ale já to jinak neumím, než tam naběhnout jako Rambo a všechny vystřílet. Shouldn't you be going to the hospital to rendezvous with our operative there? What are you doing here, Agent Blaskowitz? I asked you to investigate the hospital. Agent Blaskowitz, why aren't you talking to our operative at the hospital? Dobrý, jo. Takže nás posílá na další misi někde do nemocnice. Taková shoda okolností, že zrovna potřebujeme se dostat do nemocnice, aby se nám otevřel zbytek ty části města, ve které jsme. Ale to si necháme samozřejmě už do příštího dílu, protože by to bylo nadlouho. A vzhledem k tomu, že točím už skoro jednu hodinu, tak si myslím, že to bude bohatě stačit na to, aby jsme to tady pro dnešek ukončili. Myslím si, že to bylo dost akční a minimálně ta část v té podzemní základně, kde jsme před chvíli byli, odkud jsme před chvíli utekli, tak to se mně hodně líbilo. To bylo fakt jako akční a hlavně jak to pak člověk tam předtím utíkal, jak to tam všechno vybuchovalo a utíkala tam ta pára, tyjo, a všude ty záblesky světel a alarm. Opravdu mě to připomnělo Vetřelce, toho prvního, jak tam odpalujou na konci ta replayová na konci odpaluje tu loď,
tak jak tam běhá po těch chodbách a všude tam utíká ta pára, alarm tam do toho houká, všechno se tam otřásá, to byla fakt super atmosféra, to se mně líbilo. Takže doufám, že se vám teda to líbilo taky, pokud jo, samozřejmě dejte like, případně zanechte komentář, já budu rád, když si o této hře trošku popovídáme v komentáři, protože mi říkám, ta hra strašně baví, celkově tahle ta série Wolfenstein je prostě super. A tady vidíte proč, protože mě to prostě ta tématika a to spojení těch nacistů a tady těch tajných zbraní a okultismu strašně jako se líbí. Takže doufám, že vy jste i podobného názoru. No a nezbývá nic jiného, než se pro dnešek už s váma definitivně rozloučit, takže pokud to budu stíhat zase tak nějak rozumně, tak by pozítří měl být další díl, tudíž pokud vás to zaujalo a chcete vědět, jak se to bude vyvíjet dál, tak se přijďte podívat se pozítří na nový díl, který si pro vás přichystám. No nic přátelé, ode mě to opravdu všechno, takže mějte se hezky a někdy příště u dalšího dílu. Čau.